Ahoj, já jsem Krtek, dnes není čtvrtek a proto se nebude opravovat kazeťák, ale zesilovač. Tento zesilovač se tady objevil, protože pan Chvostoskok ho chtěl vyhodit. A já jsem řekl ne, tak proto je tady. Chtěl ho vyhodit, protože už nefunguje úplně 100%. No, poslal nám k tomu pan Chvostoskok a i toto CDčko, aby jsme si ho měli jak vyzkoušet. Tak pojďme na to. Je za play? Byl za play dokonce. Vidíte, že nic nesvítí, tady jsou světlo emitující diody, ale nic neemitujou a to je jedna z těch závad. No, vidíte, že zesilovač vůbec nefunguje, tak proto bylo potřeba ho vyhodit. No, prý tady chrastí přepínač a ty diody nesvítí, jinak to funguje. Zkoušel jsem to tady na těch bedničkách jenom, to je od domácího kina. Proto to nemá úplně kulervoucí zvuk, ale myslím si, že na zkoušku to stačí. Mám tu malá místa, no. Potřeboval bych někde najít u kontejnera nějaký dlouhý stůl. Jestli ho při opravě nezničím, tak to bude můj jediný zesilovač vlastně, samostatný. Kdysi jsem měl Teslu jakousi, ale tu jsem prodal. Takže vlastně nemám žádný zesilovač. Zaprášený to je, to se dalo čekat, hromada pojistek. Trafíčko, tady nějaké ty výkonové zesilující prvky. BDX77, BDX78, hezký diskrétní zesilovač. Tady jsou takový folivý krytky toho equalizéru. Ty jsou v pořádku, to jsou rád. To jsou rád, že nejsou roztrhaný, pomačkaný a tak podobně. Equalizer nechrastí. Tady toto se jenom prostříká. No, ale jsou zvědavé, jak jsou tam udělaný. Takže podle schématu se ledky napájí tady přes ty odpory. A ty jsou na desce potenciometrů. Tak
Jedeme oddělávat desku potenciometrem. Ten se to musí celý rozebrat a vyčistit, takže to je jedno. Hezký. Oni jsou dvojbarevný. Tak kde je R203 a 248? Ale proč by byly vadný odpory? No, ale něco tam musí být vadný. Může být i vadná jedna letka a pak nejdou všechny. Letky se dají snadno vyměnit, super. Ale nemyslím si, že to bude letkou. Tohle je dobrá. Tohle je taky dobrá. Takže tyhle jsou všechny dobrý. Třeba byly jenom... Taky mohly být jenom blbě zastrčený, že jo? Když jsou vysunovací, vyndávací a zastandací. Nebo taky můžou mít špatný kontakt s těma šínama ve vnitřku, že jo. Taky zkusíme. Dobrá, je to vidět, je to vidět. Dobrý. Dobrý, tak jsem to mohl zkusit rovnou. Dobrý. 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 Takže v kontaktu problém nebude. V letkách taky problém nebude. Aspoň ne tady v těchto. A odpory jsem ještě nenašel. Jeden už jsem našel. Zkontrolujeme, jestli má 2,2 kOhm. Jo. Druhý jsem nenašel, takže... Zkontroluju všechny. Všechny, co mají tři proužky. Tady je jeden. Taky dobrý. Tady je. Dobrý. Další. Dobrý. Další. Tak no je dobrý. Odpor to asi taky nebude. Ale něco to být musí. Přepadla mě listonožka a dala mi tady takový balíček. Od pana Vladislava z toho, z Bratislavy. Říkám to dobře, Vladislav. Jo.
co nám poslal hezkýho. Plnou misku hlav. Co to je tady to? Tyjo. Pětistopá hlava. To existuje. Pětistopá hlava z nějakého profesionálního magnetofonu. Hezký. V těchto sférách se nepohybuju, ale aspoň si to můžu ošahat. To má takový tenký drátky, takový tenký vývody. Pěkný, tady ještě jedna. Tahle je osmistopá. Takže osmistopá hlava pro osmistopý pásky. No a když tomu někdo urve vývody u samé prdele, tak to je k ničemu. Ale hezká dekorace, no. Plámiská hlav. Tady maďarský hlavy. Tahle je hezká. Z čeho to je? Je to použitý, ale je to hezký. Bez drážky vyjaté. A i kladka. Dobrý. Dobrý. Takovou zásobu hlav a kladek nemám ani já. Toto je. To vypadá jak mazací, ale to nebude mazací, to bude normální hlava. To jsem nezažil takovouhle, s takovýmhle držákem hlavu. To je hezký. Mazací hlavy, ty potřebuju, to je dobrý. Hlavy z videa. Autoreverzní hlava. A tak dál. To je hezký. Budu si muset najít nějakou větší nádobu na hlavy, protože už to nemám kam dávat. Jo, Walkman. To je skoro ten samej, co jsem měl kdysi. To byl můj první značkový Walkman, co jsem si koupil. Jel jsem si pro něho do Brna, tam jsem ho koupil. Jak dřív býval Bontonland, tak tam bylo takový elektro vedle něho. A tam jsem si koupil svůj první značkový Walkman Sony. A vypadal skoro přesně takhle. Tenhle nějaký už polorozebraný. Co to je? Tam je nějaký vzkaz, ne? Sedm dní. Možná to bude náš projekt. LED tester. To ještě nemám. Já zkouším LEDky normálně takhle. S knoflíkovou baterkou. Nebo multimetrem. To jste teďka viděli, jak zkouším LEDky. Tak je to nějaký polorozebraný už. To je dárek typu oprav si sám nebo něco takového. Ty krásu. Perl kordér. Ten je hezký na mikrokazety. Ne, nebo jak tomu říkal Olympus. Mikrokazety, minikazety, nanokazety. Japonsko. Ten je pěkný. To taky ještě nemám. Nebo teď už jo teda. A i s kazetkou. To vypadá skoro jak ten můj přívěšek. A to je, jak se to otevírá? To nejde otevřít.
A jde to otevřít. To už je taky nějaký... To jsou nějaký zašlapaný projekty. Nedokončený opravy nebo tak něco. Pán mě inspiruje k tomu. K opravám. A tady je plná krabica. Mechanik z toho. Z Volkmenu. On se mě ptal, jestli chcou mechaniky z Volkmenu. Já jsem říkal, že Volkmenům se nevěnuju. Tak mi je poslal. Tady je setvračník z Volkmena. Nějakého ruského. Ne, to je z boomboxu nějakého. Dobrý, já už jsem si to prohlížel. Děkuji mnohokrát. A došel vám ten řemínek, co jsem vám posílal? Je to pěkný, že mi posíláte díly na kazeťáky, ale zavazuje mě to k tomu, abych pokračoval s kazeťákama a nevyprnul se na to a nezačal třeba dělat foťáky nebo tak něco. Tak, tady jsme dopadli, takže nevím, čím to je. Letky jsou v pořádku, cesty k ním jsou v pořádku. A odpory jsou v pořádku, všechno je v pořádku. Tak zkontrolujeme tady to napájení. Toto je nějaký stabilizátor. Tak to musíme zkontrolovat. Zkoušečka LED klita funguje. Takže to nebudou úplně to vyhozené věci na díly. Jenom nechápu, jak se tam má narvat ta baterka. Jako se tam nevleze. Tak tady je deska stabilizátoru. Když na to tak koukám tady, tak mi přijde, že jsou tam studňáky. Možná to bude celý problém. Studňáky zaženeme páječkou. A vyzkoušíme to. Jestli slyšíte na nějakou hudbu, tak mám otevřený okno a je pátek večer, tak je tady nějaký to, jak se tomu říká. Lidi se baví o nějaký jinak než opravama přístrojů. To je nepochopitelný. Jak se můžou bavit lidi o hudbou? Pátek večer. Tak vyzkoušíme to. To bylo fakt studeňákama jenom. Tak to bylo jednoduchý. To bylo jednoduchý opravách. Tak prohlídneme si ještě i tady toto všechno. Jestli tam nejsou studeňáky někde jinde, pravděpodobně budou. Když byly tady, tak proč by nebyly i tady třeba? Změříme kondenzátory. A to bude asi tak všechno pro dnešek. Teplovodivá pasta je ještě mazlavá. To vyměňovat nemusím.
A ani se mi nechce. Já si to pouštím potichu, u mě se to nespálí. Ještě si najdu rok výroby, ať vím, kdy to vyrobili. Odhadem tak 85, 6, 7. A zesilovač má 2x52 výkon. Hudební výkon. A víc o něm nevím. Je to nějaký datum výroby? Fraco West Germany kondenzátory. Hezký. Ale jinak je všechno japonský. Tady je 88 na tomhle. Takže to bude rok 88. Kondenzátory Elna a Rubicon. Jsou vybitý. Tak ty jsou hodně zazený tam. Kolik to má? 2,2 mikro. Ty bude potřeba vyměnit. Ještě tady jsou někde nějaký axiální. Tady. Ty jsou taky trochu zazeny tam. Tenhle je dobrý. Tak tyhle čtyři se vyměnilo. A zbytek si myslím, že bude dobrý. No, zbytek bude asi dobrý. Dám tam hezký nový od pana Matsushity. No. Tak. Bude vadit, když tam dám místo elektrolitu svitek. Elektrolyty nemám. Ještě mám tantaly, ale ten tam dávat nechci. Je to takový svítek, jak tady tyhle. Takže to bude vypadat, že je to tam od výroby. Ten druhý taky.
Jsou tady všeho všudy dva trimry a s těma není potřeba hýbat, to je pro nastavení klidového proudu. Všechno se zdá být normálně funkční. Nevím, jestli je to placebo, ale přijde mi po té výměně kondenzátorů, že ty basy jsou takový důraznější, takový equalizer mám vynulovaný v prostředku a hraje to pěkně. Dobrý, složím to a bude to vyřešený. Zesilováč jako novej. A to pochází od pankáča. Chvostoskov je asi slušný pankáč. A i podle té desky je vidět, že podle těch názvů je vidět, že to je parta slušných hochů. Sněhulák, sluníčko, jelení, opičák. Dokonce skladba s názvem normálně. Žádný názvy ve stylu podpaluje auta, svrní kapitalismus, jako pejnácky do prdele, nebo něco podobného. Tak čau.